Dneska si ukážeme ránu, které se říká dro. Použijeme na to šestku železo, protože hole s vyšším loftem nemají schopnost udávat míčku tak velkou rotaci, abychom mohli ty rány tvarovat. Postoj na ránu, které se říká dro, je malinko jiný, než jste zvyklí na standardní údery železy. Namíříme se malinko doprava od jamky. Úderová plocha je nastavená doprava od jamky a rovina švihu nebo začátek samotného švihu je takový, že hůl nejde klasickým způsobem jako při rovném odpalu, ale nápřah začínáme tím, že jde hůl lehce dovnitř postoje. Švihneme dolů směrem k míči, přenášíme váhu a v momentě úderu se snažíme maximálně uvolnit zápěstí. Balón odstartuje směrem doprava a ke konci se začne stáčet doleva směrem k jamce.